co tady s tím, sakra? Nějaká tajná chodba? No jo. Je to tak? Tady si zaparkuju Flamera. Musí tanka. Má se dveře na druhé straně samozřejmě. Kill Frenzy, jo. To dobře. Taková ulička. Všechno tady rozsekám, mám to na čas? Asi nemám. Tankem do člověka za 600. To jde. Tady tady nic nejde. Tady něco jezdí a ty tady jenom nic. Tak. Motorku tam. Já to nechci přijíždět, ono mě to ničí. Já to chci rozsekat. O to už jsem skončil, jo, Kill Frenzy. No, jsem si to ani nestihl užít. Teďka už by po mně šli poldové, už bych se jich nezbavil. Ježíš, promiň. No, si to tady asi za parku. Hele, no, když mám ten život. Násobič. Že já mám buglý ty mise. Já jsem měl to auto odprásknout, aby to failo. Že já jsem tam nechal, no tak zkoušel jsem to, jestli to nějak vyřešit, no. Nejde. Co mám za zbraně, jenom pistolku a tank. Zajímavý arzenál teda. No takže já stejně teďka už nemůžu nic dělat. Mise mám od... No mohl bych... Nemohl jít do Číny. To mi nepřebije tuhle misi, já to zkusím. Jestli tu Čínu najdu teda. Má to vůbec význam. Teoreticky mohlo by to tu misi přebít. Ale moc tomu nevěřím. Takže já pojedu nahoru. Čínu bych měl najít. Tady přes most a doleva. Až uvidím něco červeného, tak tam zahnu. Tady je se provoz. Ale aspoň je dobrý, že tady není noc a den. Protože v noci vždycky není nic vidět. Je tak, tady to jemu doleva. Teď kdybych si vzpomněl, jak to bylo na té mapě, sakra, tohle je hlavní silnice. Jestli byla Čína nahoře nebo dole, nevím. Asi nahoře. Jo, tady jezdím vždycky dolů nahoru. Takže tady někde by mohla být. Tak ještě sem. To byla bedna. Takže bedna mě nezajímá, teoreticky mě zajímá násobič. To bych se díval, kdyby ho tam našel, tak tady. Jsou nějaký zahrádky, tady Čína nebude. Polda zase ožralej! To mi nemělo vadit, když do něj nabourám teda, do ožralýho poldy. Ale kdo ví, lepší se mu vyhnout. Tady nahoru už ne, tady jsou... Tady je bedna, to si vemu. Hlavně neskáka dolů. Raketomet. Kill Frenzy, aha. Jo, to jsem si minule vzal. Jsem totiž zblblej z toho, že ty Kill Frenzáci jsou na čas a... Ale... No a oni jsou? Jsem z toho blázen. A líbí se mi, že z toho má radost, ta postava. Jako já. Ježiši marmo, co otočí do... Jdu mít ho vlastnou auto. To je ten důvod, proč jsem raketomet nechtěl. Jak jsem se tam mohl otočit tak rychle, sakra? Tak už mám zase nula životu. A mise furt mi nefejla. Co to mělo být? On to neukrad. Tak asi mu tohle to rychlí, jo. Když myslíš. No teďka potřebuju nějaký ten plán. Jo, já jsem chtěl jít do Číny. Tak, hledám Čínu, to bude dole. Tady je to moc zelený. Potřebuju víc domů. Jo, to je plán dobrý. Jsem myslel, že se někam budu skákat. Ale nejsem tady náhodou doma už skoro. Tohle je něco červeného. Flyer. Hasiči. Tak tady dole by měla být teda ta dodávka někde na tom parkovišti.
No, já asi nejsem doma, já jsem někde, kdo ví kde. Nějaký kytičky. Ale tady na konci bych mohl být doma. Sakra. No tak. Teď už je to jedno. Ne, není to jedno. Já kdybych to splnil, tu misi s tím kytičkovým. Hele, lakovna. Ta by po mně poldové už přestali jít. Ale tady je lakovna, takže asi sem skáknu. No je to. A ještě někam to vede. Není tam něco zajímavého? Není. Sakra, jsem nějakým úplně druhým kontinentu. Furt není konec, tamhle je zase zašitá nějaká bedna, tam jdu. Tohle je tady venku, tam tady bude pistolka. No jo. Ale tamhle ta. Ta je tady zašitá. A tamhle je druhá. Mhm. Vesta. A tady. Ty bude, hele, já jsem mu dal dost času, on mě viděl, dokonce zařval a stejně se nechal přejet. Tohle chránění od poldu, akorát jsem zajíždí strašně blbě. Takže než bych sem zajel, tak by mě zabásli. Já nevím, kam jsem to dojel. Tady jsou nějaký louky jenom. Tady je můj domov. No a když jsem jel takhle dolů, tady jsem uhnul někam. To už jdu asi blbě. Tak zpátky. Já chci ten život. Dobře, tak já jsem jezdil, jak jsem já jezdil vždycky. Takhle tady horem jsem jel. Tady jsem minul nějaký ty obočky, pak jsem zahnul dolů. Takhle, jinam to nejde. Tady jsem naboural už po druhý dneska do tohohle sloupku. Si přesně pamatuju. A tady někdy byly ty parkoviště velký, sakra, Himmelhergot, kde to bylo? Takhle daleko už to nebylo, ten blbost. Tady to ani neznám, tady se bojím zpátky. No, už mi to moc nejede, je to dobrý. No to nenajdu, teď když to zrovna potřebu. Hele, tady už jsem to našel. Co se to děje? Moment. Já to nevypnu. Nebo vypnu. Ne, já to nevypnu. Do prčic. Co teď budu dělat? Moment, musím zkusit speciální taktiku. Aha. To je zajímavé, co se tady děje. Tak já jsem to vyp nebo nevyp nebo co? Bože, to jsou programy, já bych je nakopal. Dám zavřít okno. A teď člověk neví, jestli to zavřel okno, anebo zavřel ten program. A zavřel jsem jenom okno. Končit úlohu. Jeden program má tady spuštěný 10 procesů. No dobře, tak 6. No ježiš, teď jsem ale končil něco jiného. Dobrý. No to je sice všechno pěkný, ale teďka už tady nevidím hru. Proč nevidím hru? Můžu hrát. Můžu. Hrát můžu, ale hru nevidím. Super, takže jsem dojel. Moment. Já se jenom podívám, jestli jsem na správném parkovišti. No květinový auto tam je. Jenže, no takže to už je konec. To už se OBSko zase rozhodlo, protože jsem přepnul obraz, jo. Zapnul jsem správce úloh, takže to hodilo modrou obrazovku, tam těch pár voleb. A to už se OBSku nelíbí, že jsem přepnul tady full screen. Tak tady hodí černou obrazovku, už to v životě nepůjde. Dokud to nerestartnu. No. A já už stejně nemám skoro čas. Ale tohle bych ještě zvládl. No tak já to musím restartnout. Takže já to teďka zavřu a hned to zase spustím. No, kdybych si tady dal záznam v okna.
Hele. Ono je to full screen a ono je to i okno. Dobře. Ještě si tady zapnu projektor v okně, který jsem teďka zavřel. Ježíš, takhle zase ne. Takhle to zvětšit, dobrý, tak. Můžu pokračovat. Je to nějaký podezřelý, protože to vypadá, že to funguje. Divný, no. GTAčko běží na full screen a tady to jsem dal snímat v okno. A ono to jde. A nejde zvuk. Já teda nic neslyším. Se ještě podívám tady, jak to vypadá se zvukem. Zvuk plochy, jo. Troubit. Jo, jde to. Troubení slyším, ale motor ne. A když vylezu a nalezu. No tak ono je to asi tichý auto. No tak dobrý, tak já se ještě tady zvětším okno. No, zajímavá mezihra teda. Tak, ty poldové se mi tady moc nelíbí, ale já stejně všechny odprásknu. Doufám, že je to ono, tohle auto. Ono bývalo vpravo vždycky. Jo, je to. Dobrý. Tak začnu tady u poldu. Tak se mi to líbí. Další mi dej. Tak tohle taky můžu odprásknout. U mě jde polda. Doufám, že mě tam nenajde. Musím nahrát 8 000, ne? Nebo kolik? To bych chtěl nějaký autobus, za ten je hodně. Ježíš, oheň, nemůžu přejet oheň. Trefil jsem ho. No, a je to. Tak tohle je jednoduchý. Dobře, to. Projel se tady policajt. No, dostal jsem život. Radši pryč od něj. No, šipka mi pořád ukazuje na tu baglou misi. Já jsem hledal Čínu. Mě odjel. Tak, mambu. A jdu hledat Čínu znova. Takže teďka musím doprava. Bedny mě nezajímají. I když já bych potřeboval docela zbraň. I když nevím na co. Hele, bedínka. Má pistolka. Ne, machine gun. No a teď si poslepu najdu Čínu. Hele. Co to má být? To jsem tady nenechal já jsem ho nechal u tanku přece. Co to je za věci, tohleto? Nějaký dost podezřelý. To bylo sakra. Tak kde je ta čínská čtvrť, sakra? Tady s tím autem bych to mohl najít, ne, když vidím daleko. Ona není moc velká, teda ta čínská čtvrť. Já jsem až tady na druhé straně. Ani jsem to skoro neubrzdil, hele, co to tady bylo? Násobič. Už mám krát 3. Divil, kdyby tam něco nevyjelo zrovna v mojím pruhu jenom. Tu Čínu nenajdu. Ani s tímhle autem, který vidí daleko. Ale najdu bedny. Tohle už mám. To je vestá. A teď je mi prd platná. No já jsem úplně špatně. Musím se mlé. Ale tam je další bedna, ale to vím, že mám takový dojem, že je to raketomet. Úplně jako nepotřebuju. Hele, tady je náměstí. A nalevo od něj by měla být Čína. Jestli mám pravdu. Ano, jsem v Číně, hurá! Tak, teď najdu modloprcký auto. Tady je. Tak, a cože to bylo vedle něj v té bedně? Raketomet tam nebyl, bylo tam něco jiného. Aha. Tak a teď chci jinou misi.
No tak aspoň kill frenzy, jo. 10 000 damage mám udělat. Jak mám jako tímhle udělat 10 000 damage? Teď to nestřílí. Opakujte mi to. To není ono, ono mi to zopakovalo tu misi. Taky zaparkovaný auto nějaký podezřelý. No tak asi prostě musím bourat, no. A dostávat za to body. Bourat umím. To rozjedu. Děkuju, do protisměru dělejte, teď chci. No vidíte to. Když chci, tak to nejde. Aspoň zadkem jsem někoho sejmu. Tak. Božímu trestu neunikneš. Musím do protisměru, tam je to bezpečnější. Tak, za 30, no takhle to budu sbírat dlouho teda. Nemám zajíždět lidi radši. Nevím, jestli se počítá jako damage. Už jde po mně polda, takže to je můžu klidně zajíždět. Ale bedínka, to nebrzdí, nebrzdí. Jo, takže to bylo zachránění se od policajtů. A do sloupu. Respektive do kmenu stromu. Takže já to se rozjedu, tentokrát to vemu tudy. Zase bedna. Ale to už si neberu, tam bude nějaká blbost. Co by jsem ještě udělal, klíč? Za celý dnešek jsem nesebral klíč. S tím nemůžu nikdy udělat škody za 10 000. Leda, že bych zajížděl ty lidi. To by mohlo dokonce... A už mě to ničí. Takže jasně, takže já musím zajíždět... Ne, to ničilo jeho. Ale mě by to za chvíli taky zabilo. Já musím po chodníku. No já to nestih. No jak jsem to měl asi udělat? Opravdu ty lidi musím zajíždět, no. A kdybych udělal frenzy, já to zkusím teda zopakovat, jestli se tam znovu objeví tohle auto, jestli teda znovu najdu Čínu, to teda opravdu nevím. Předtím jsem omylem našel náměstí, takže jsem to potom dohledal už. Ale to už se asi nestane. Má opravdu dobrý auto a výdržní. Furt jede jako blázen. Nestěžuje si, že by rachtalo. Už začínají ty divný baráky, tady se mi to nezdá. Jsem moc vysoko. Jediný co, teda to auto, tak nebrzdí. No, ještě jsem to do něj chtěl naprat, ale se rozjel. Jsou moc tvrdý. Tady začínají dělat ty uličky, to už je blbost. Musím trošku dolů. Dolů nahoru. A sem. Ne, naposled. V obrovský město tady se nedá vyznat. Kdyby tady byly aspoň nějaký speciální, oni se snažili někde, někde dělat víc zeleně, někde dělat ty kytičky, aby se v tom člověk vyznal. Tady jsou ty velký parkoviště, takže to už je moc daleko. Ale pořád je to málo. Jak jsou tady ty pravouhlý silnice, tak všechno vypadá stejně. Takže já to vemu teda takhle a doprava. Pěkně. Tak bych to zahnul dolů. Možná bych si měl vzít jiný auto zase. To je sice dobrý, ale pomalý a vidím, než se rozjede, jak to chvíli trvá. Aby byl lepší nějaký, který se rozjede rychlejš. No ale stejně, i kdybych to dokázal, tak já, i kdybych za to náhodou dostal násobič, tak k čemu mi to bude, že jo? Jo, takže já musím ještě doprava, tady je ten telefon, mám takový jeden, že to... Když jsem dostal tuhle misi, jsem dostal na náměstí, myslím, tak jsem jel nahoru a doleva, takže musím teďka dolů a doprava. A
sem bych to teda nebral. Jdu ven. Tohle vypadá rychle. Já neodevřu dveře. No tak aspoň tohle. Cokoliv je lepší, než chodit pešky. Jak to, že tady to teďka nemůžu projet? Když je to bezpečný. Když je to nebezpečný, jak mě to pustí a zabije. Tohle je zajímavý kruhový objezd. Třeba doprava, puste mě tam. Tohle bude slepý. Ano. Ne, tam dál už nebudu pokračovat. Tak jako zbagnutejma misema tady něco zkoušet. A zrovna mi to tak šlo, zrovna jsem tu misi dokončil. No, já jsem sebral klíč, už mám všechno, už jako nic jiného mít nemůžu. Navíc možná nějakou zbraň plamenomet bych mohl mít, kdyby tady někde byl. On tady myslím je, ale ještě jsem ho neměl nikdy. Ale co se týká výbavy, tak už mám všechno. Klíč, vestu, to je vlastně asi... Tohle se vede někam úplně jinam. Já to vemu tudy. Dobrý, tak to jsem si moc nepomohl. No jo, tady jsem, a už mi to rachtá. Tady jsem nechal, tady všude jsou moje auta, který jsem tady ponechal. Hele, rychlý auto. Bolda, jde po mně, jsem si ani nevšim. Ale já mám klíč, takže mě je to úplně jedno. Jsem úplně volnej. Mě spíš zajímá. Už jsem zase v polích. A hele, tady pole skončily. Začalo nějaké město. To bych se taky mohl vzít. Pistol. Si radši přepnu. Ne, že by mi to k něčemu bylo. Ale cítím se bezpečnější, když mám samopal po ruce. No, takže já tady budu takhle bloudit. A už se nikdy nikam nedostanu. Já bych to normálně zapnul znova, jenže já stejně za chvíli musím končit. Takže to nemá smysl, takže já tady můžu maximálně takhle blbnout chvíli. Že jak tady z toho chce, má normální člověk najít to náměstí? Já to prostě nevím. Mapa byla až v GTA Vice City. To jsou další dva díly ještě. Tady to nikdo nepovažoval za nutné. Pistol. Super. Jsem vždycky potřebu. Oni mě zabili. Ničili auto. Poslední život. Tady mi je úplně na nic. Mám sice násobič 3. Jako mohl bych dělat jedinou věc. Prodávat tady auta je řábníkovi. To by bylo dost nudné. To nebudu dělat. No ne, že by tohle bylo jako no... Já kdo ví, jak zábavný. Ale k tomu se nesnížím. Navíc bych to stejně nestihl. Kdybych měl násobič 9, tak by to bylo v pohodě, ale takhle. S trojkou. Už tam se hodí, aspoň já nevím kolik. Moc aut. Tak já pojedu dolů, no, když jsem nechtěl jít sem dolů. Nikam to nevede, tamhle ještě otevřený zábradlí bych krásně zaplul do vody. No, když já jsem někde úplně tady vpravo, že jo, náměstí je vlevo. Polda jde po mně, ale nevadí. Tak. Oni mě přelakují na tu samou barvu. Proč ne třeba na růžovou? Tak. Do normálního světa se dostanu. Tady to čuchám čínštinu. Jak se mi zdá, tak já čuchám jak špatně.
Hele, kde je parkoviště, takže lakovnu bych našel odsaď. Ale najít odsaď Čínu, to asi nejsem dolů. Já zůstanu tady. A teoreticky, počkat, co je to tady za bar? Co tam napsáno? Pizza. To nezní čínsky, že by už tady začínal. A pojedu tady odsaď doprava. Vůbec mi to nepomohlo. Už je po mně zase polda akorát. Mám zničený auto. Takže já bych měl jít do té lakovny. Kterou už teďka zase nenajdu, takže... No, bohužel najdu. Jsem si říkal, že kdybych ji nenašel, tak bych třeba omylem našel to náměstí. Oni nevidíš, že jdu do lakovny. Netržuj. Ona tady není. No, tak to je. Vždyť já jsem měl jet dolů o jednu zatáčku, pane bože. To je dolů a sem teďka a tady by byla lakovna. Ale našel jsem tam akorát smrt. No tak tohle nebylo moc dobrý. No. Našel jsem 4 tajné věci. Jedna z nich byl určitě ten tank, to je jasný. Dokončil jsem 2 mise, no to je trapný. Ale za to může ta hra, abych ji dokončil víc. Kdyby to nebylo buglý. Ale teďka už jsem poučený, že když se to takhle bugne, tak mám prostě to auto zničit, aby to failo a mohl jsem pokračovat dál. No, co jsem provedl? Ukradl jsem jenom 22 aut, jo? Ale našel jsem to speciální flamer. Prostě to ohnivý. Zabil jsem 10 lidí. Jo. To se mi nějak nezdá. Možná myslí, že jsem zastřelil 10 lidí. Vykrat 1 banku. No. No tak to bylo všechno. No jak jsem předpověděl, tak to nebylo vůbec dobrý. Kor ze začátku jsem se vůbec nemohl to ukrást auto a to lakování, ta hra prostě hraje proti mně. Já jsem měl 8 litrů nebo kolik potom už. Myslel jsem si, že to stojí. Ale počka. Ono možná každý auto stojí jinak. Přelakování. To je taky možný. Ale že by to stálo 10, když tam to stálo 1700. To se mi zase nějak moc nezdá. Možná podle toho, jak je zničení taky. Ale nevím. Jako, měl jsem 5000 a nestačilo mi to. To se mi prostě nezdá. To je nějaký divný. Ale je to možný, no. Ale zase, když jsem se snažil přelakovat to startovní auto, toho Jeepa hnusnýho, ne? To by muselo být skoro zadarmo, to by mi měl ještě zaplatit. No nic. Takže já mám dojem, že dneska to zkusím ještě jednou, ale tentokrát s mapou. A naberu si maximální násobič. A pak uvidím, co se bude dít. To jsem na to zvědavý. Takže pro dnešek, respektive pro teď, zatím čau.